Je tu jar a k jari patrí nielen flirtovanie, ktoré sme tu mali pred chvíľočkou, ale aj krásne a farebné šatičky. A vedľa mňa už sedia dve neskutočne nádherné ženy, úplne ste ma dostali. A to sú Hana Noble a Judita Nevšímalová. Tu je Hana. Dobrý deň. Judita, dobrý deň. A obidve tieto dámy sú spolumajiteľky Lazy Eye. To je taká nádherná modná značka dámy. Tak vás vítam. Prezrate mi, chodíte takto krásne oblečené každý deň? Ano. Snažíme se. A Judita to moc sluší. Já myslím, Hanuce že taky. Je velký vzor pro právě dámy jejího věku. Jsi úžasné. Vyzeráte jako z nějakého filmu alebo jako stepfordské paničky. A i tak doma například varíte, pečíte a podobně. Judita jo. Já ne. Z vás musí mať partner radosť. No rozhodne. Nie, fakt je to naozaj nádherné. Poďme sa venovať Lazy Eye. To sú všetko takéto retro šatičky teda. Ako vznikla táto značka, aký je nápad? No tak vzniklo to vlastne pred 2 lety, to teďkom bude, nebo je, bylo. A vzniklo to úplne spontánne, pretože som sa spojila vlastne s holkama z Divokých matek. A s Beth Orton jsme pro ně natočili takový kratičký video, kde se použili ty šaty, protože jsem jich měla vlastně spousta jakoby svých. A tím se to jakoby odstartovalo. Že já jsem předtím pracovala úplně někde jinde a vlastně se teda našily ty šaty, pak se nafotil takový editoriál pro jeden časopis a pak prostě to všichni chtěli, no. A ako ste sa našli napríklad vy dve? Judita byla moje zákaznice. Úplne náhodou jsem viděla v nějakém časopise Haniny šaty, které mě okouzlily, protože od malička jsem prostě chtěla nosit tuhle módu a nikde to nebylo. Hmm. Takže jsem zapátrala, Hanu objevila, než jsem si koupila jedny, pak dvoje. Pak jsme šli na kafe, pak mi Hana vyprávila o svém snu mít kamenný obchod. A prostě jsem sebrala odvahu a zeptala se, jestli by mě nemohla potřebovat. Mm-hmm. Tak jsme se dali dohromady. A potřebuje vás. Takže právě si říct, že u Judity je úžasný, že vlastně její maminka byla modelka v 50. letech, takže to vlastně takhle je krásně propojený. No. Takže to máte takto krásně v krvi. Aké jsou teda vaše šatičky? Protože vidím, že tu máte různé typy, takže aj na sebe máte něco jiné, než například tu, tak pojďme si ji představit. No vlastně, my zrovna s Juditou na sobě máme stejný střih, ten se jmenuje Agnes, že vlastně všechny ty šaty mají nějaký jméno, aby se člověk lépe jako orientoval, takže tady vlastně máme jakoby dvoje ve stejném střihu, mm-hmm. jsou většinou s šifonkou a pak tady máme vlastně jedny hedvábný. Ty se volují Marilyn, ne? Ty se jmenují Vivie a pak máme i Marilyn, ty jsou podobný, ty jsou vlastně takový večerní a pak teďko na léto nejvíc děláme vlastně z bavlny, mm-hmm. protože to je jako praktický. Jasné, že je to taký príjemný materiál, že to dobre sa je. No, to proste na len je to jakoby nejžádanější. A teď vlastne máme novinku švédské košile, takže můžeme i pro pány případně. No. A v čom je ta košila švédska teda? To možná mluv ty. Já to nevím, prostě to je název, který je od jak živá švédská košile. Vím, že ještě si pamatuju jako dítě, že pánové to nosili velmi, velmi často. Pak to úplně zmizelo. A teď jsme se k tomu vrátili, protože to považujeme za strašně slušivý i pro dámy. Uh-huh. A tu ještě máme nějaké další. Pak tady ten střih se jmenuje Eva, to je vlastně stejný jako tento, jenom tady ten malý meček. A pak tady máme ještě jedny hedvábní šaty, ty jsou taky spíš jako společenský, no. Uh-huh. No, musím uznat, že jsou krásné. Ako je to s těmi střihmi a například typmi postav? Protože nie každá žena má například úzký pás, tak aký střih se hodí pro který ty postavy? Tak povídej. Já nevím, my máme zkušenost z obchodu, že to vlastně sluší téměř každý ženě. Nehledě ani na věk. Ono to tím, že ty šaty se nosí spodničky, nebo nemusí, ale můžou, kterých máme taky výběr i v barvách, tak on vlastně ten spodek se neřeší, protože ten se schová pod tu sukni. A pokud aspoň trochu je nějaký pas, tak to opravdu sluší každé. Uh-huh. Ako vznikajú tieto šatičky? Držíte sa aj napríklad nejakých starých strihov, alebo ako to vymýšľať? Ja práve sa snažím používať starý strih ze 40. 50. let. Mám ich docela hodne, zbírám. Kam na ne chodíte? To objednávam, nebo v Americe to kupu, tak ako rúzne, nebo mám spousta časopisů starých, tak to z toho vytahuje. A niektorý strihy už třeba akoby vyvíjíme, že víme, že tady ten strih je ako hezký, ale v niečem jako to je nepraktický, tak se to pak trošičku předělává. Trochu to přizpůsobuje potřebám. No.
No a čo sa týka teda toho bežného nosenia, tak ono šatičky sú teda takým synonymom jary, leta, pre veľa žien. Dajú sa nosiť napríklad aj v zime? No samozrejme. My dáme i kabáty a kabátky. Mm. Krásne. A měli jsme nádherný zimní šaty ze skotské kostky, takže ten střih se dá použít pak i v teplejších materiálech. Jenom pak třeba, že mají delší rukávy a ty střihy jsou jako nějaké hezké poučocháče pod to podobně. No. Se švem jedině. Ano? No jistě. Aha, má to teda aj nějaké další pravidla, například na doplnky, protože vidím, že si přinesli také retro kabeličky. No, kabelky ty vlastně taky děláme, aby byly v barvě tím šatům. A teď nevím, co má tady za vnitřek, ale většinou se tam dávají ty látky, ze kterých jsou ušitý i ty šaty, aby to mečovalo. No. Jasné, jasné. No a aké sú teda napríklad reakcie okolia na tie šatičky? Úžasné. Myslím, že nejvíc jsou nadšení pánové, musím říct. Takže častěji než ty dámy. Ano, ano. A dokonce se i zastavují před naší výlohou a obdivují šaty, což asi nebývá úplně u pánů zvykem. A myslím, že to tady prostě chybělo. Taková ta hodně ženská, pěkná móda. A jsme strašně rádi, že máme zákaznice, kteří to dokážou ocenit. A nemají páni například chuť vám počítat spodníčky a podobně? Někdy. Ale což je krásný, že někdy přijdou sami jako ty pánové a kupují vouchery pro ty svoje ženy. Nebo dokonce jim tam chtějí nakoupit spousta šatů a někdy ty ženy máme jako takového váhy a nechtějí. No, no. No vlastně ten mladý Ten přijde a nakoupí třeba 4-5 šaty pro svoji přítelkyni. Normální pán, tak to pro svou partnerku je. Ano, což je teda kouzelný. No to ano, to je fakt krásné. Dajme tomu, že se na nás například dívá nějaká diváčka a chcela by začať a trošičku se bojí, že bude jako moc extravagantná. Tak jako odporučujete začať, jaké prvé šatičky retro si poriadiť? Já nevím, asi ty, co jí nejvíc budou slušet, hlavně se ten člověk nebo ta dáma v tom musí cítit dobře a může třeba začít ty šaty nosit bez spodničky a potom si k tomu dá tu spodničku a ono pak myslím, že člověk tak ale jako do toho... Ale většinou si berou jako, tu spodničku hned. Prostě jakmile přijdou a oblíknou si jakýkoliv ty šaty s tou spodničkou, tak se ty dámy úplně rozzáří. To vidíte, jak se splní prostě určitý sen. Já jsem viděla, že vy jste mali nedávno krásnou modnou prehliadku. Máte tam aj nádherné teda spoločenské šaty. V čem jsou například ty spoločenské šaty jiné? Například na večerné události alebo podobně? Tak většinou asi v materiálu, že jsem používá luxusnější materiál, jako je hedvábí nebo ty šifonky. A snažíme se dělat třeba i dlouhý šaty. Ale mi přijde, že stejně spousta žen se spíš ty pod kolena, no. Že ještě jakoby asi na to nepřišel k tomu jako čas. Ale to asi jediný, jakože s tou volbou toho materiálu. Mm. A někdy i střihově, jakože větší výstřihy nebo výstřihy na zádech velký a tak, no. No a dámy, prezraďte mi ještě na závěr, co vás čeká do budoucna, co plánujete? No teď plánujeme otevíračku našeho nového butiku, což je v Ibsenově 3 na Vinohradech. Tak to bude příští víkend 23-24. A potom chceme všechny pozvat na nový film Jana Wolfa Siciliana, to bude mít premiéru 23. V pátek 8 hodin v Lucerně. A tam právě budou hrát ty naše šaty a Judita tam bude hrát. No ty tam taky hraješ. Taky kratičký film. Jako ale moc hezký, to doporučujeme. Tak to je nádherné. No moc vám děkujem, že jste nám sem City Look přišli rozžíriť nádhernými šatičkami. My děkujeme. A nech se vám darí, ano.